Tak ahoj všichni lidičky, já vás zdravím. A protože u jednoho videa, mám ty dredy, tak mě pan napsal, abych natočila video, jak se zpracovává ona. To fakt jsem nevěděla, protože i když jsme ovce kdysi, když jsem byla mladá, tak jsme je chovali na vlnu, ale to jsme posílali ke zpracování. Ale tak to, že bychom zpracovávali vlnu, to ne. Takže já jsem... Najednou jsem k tomu přišla jak slepej k houslím, takže jsem dostala ze dvou ovcí ostříhané rovno a teď se ho snažím zpracovávat. Dívala, ty objednala lanolin, takže v lázni to pak properu a nechám to sušit a uvidíme, co z toho vznikne. Takže jsou tu dvě rovna, co jsem dostala. A rozprostřela jsem je. Jsou strašně velké, já jsem myslela, že to je z malých oveček. Že to bude tak půlka. A nevím ani, jsem ještě nezjistila, co to je za typ, jestli to je merino, to se to pak zjistím dodatečně. Že berně je trošku jinačí, než tady to, tady už to mám už částečně zpracovaný. Ale je toho pořád strašně moc. Moc, tohle má i trošku jinou barvu. Nevím. Pavoučku, běž pryč. Jak je? Kolik to má mikronů, to nevím. Ale tadyhle, v té partii si myslím, že to bylo asi vzadu, nebo nevím. Protože to bylo nějaký trošku zachumlený. Že to má strašně hustou vlnu. Já už jsem nějakou doma vyprala, takže vypadá dobře. Takže jsem to rozstřídila, ty špinavé části. A mám tam prostě to jsem jim dala. To bylo od trusu a tak, to ještě vybírám. A sype se z toho spousta smítek a všeho a ono se vlastně potom, když se vypere, tak se z toho ještě taky sype spousta věcí. Takže takhle, no, takže si zase naberu další várku. To se mi líbí, má takový jiný odstín. To je trošku jako angora, nevím, musím to zjistit. To je krásné zvlnění. No, je to výzva. To by jeden neřek, co má ovce na sobě materiálu. Takže jsem to ponořila do asi tak 30 stupňů teplé vody. A už vidíte, jak je hnědá, jak to pouští ta špína a masnota. Já doufám, že to bude fungovat. Myslím, že jo. Takže teď to nechám hodinu. Pak vyměním lázeň a uvidíme, kolikrát ještě budu muset přeprat. Je to množství 388 gramů, já jsem si to vážila na váze, takže uvidíme, no, chtěla jsem si to vyzkoušet. Tak, zdar a sílu. Takže to byla už druhá voda, tam jsem dala jenom jednu odměrku. A je čistší. Teda je zakalená, ale proti té původní je daleko čistší. Tak jo, pak to ještě asi dvakrát propláchnu. Myslím. Tak. Tak vidíte rozloženou hlinu, už jak se suší.
A vidíte i nádherný krimpování se tomu snad říká, já nevím. To zvlnění. No, prokouklo. Nevím, jestli to dělám dobře, snad jo. Nakonec jsem to proplachovala ještě asi ve dvou lázní, takže celkem asi 4x, 5x. A tady už to bylo, jsem zkusila vlastně jakoby rozčísnout. Ne jakoby, ale rozčísnout. A tady to mám jenom kousek materiálu, který nemám tady ze spoda. To nemám natažený na žádných tyčích. Ale asi to vyřeším jinak. No a teď to nemůžu dát ven, protože tady nemám stín. Tak pokud to budu dělat venku, na jiném místě, tak to bude ve stínu. Tak ještě jsou tam nějaké nečistoty, které se tím česáním odstraní, doufám. Takže si vyrábím takový hřebínek. Ježiši Kriste.
takže hřeben mám hotovej. Lepila jsem ho vteřinovým lepidlem, jsem ukazovala, uřízla jsem hlavičky u hřebíku a pak jsem je dole nalepila. A lehce zatloukla, takže není to úplně ostrý, ale špičky tam jsou. A tady už vidíte, jak to je vlastně zpracované. Jo, jde to super. Jeden po druhém si trošku otevřu. Samozřejmě ty nečistoty, co tam jsou, tak buď to vyndám rukou, anebo od něj potom zůstane na ručníku nebo na otěrce. Si dávám. Takže takhle to je to druhé. Si hřeben to úplně lehce vychytávám. Tady jsem si udělala dvě dírky s tím, že na stůl si připevním takovýhle kus dřeva, ještě dám moždinky vyšší. Ano, to bych to nemusela vždycky brát a zakotvovat, tak to jenom nasadím a můžu táhnout. Takto, takhle si to opřu, zatím to dělám takhle na koleni. A jde to taky. Lehce táhnu. Tady si můžu ještě vlastně vyštáhnu, tak si to tady načechrám a vytáhnu to. Vytáhnu tady zadem. Tady jsem skončila. Znovu můžete to opakovat. Třikrát, čtyřikrát. Tady už vidíte, jak ta vina je načechraná, už se odděluje.